otra vez, pero donde yo. Pues, sí. Nebo je natáče Máru, hele. Jenom jsem se popřela, já nevím, tak... Tak to pořádně přibližně, jak tam vidět nebude. Ty vole, Máro! Ty vole, Máro. Já se nemůžu popřít. No, mě bych opřeně jenom jeden, to jsem... Já to budu držet. To budeš hodně. Nepřetý hovor, kurma, kde? Tak. No taky? A co má být vyžehlená? Vždyť jsem žehlila, než vody byla, ale chybíme kousek už jenom, pár plátů. Cože? No byla jsem rád, ale to je velká peková akcička. Cože? Vy si děláte prdele. Tu tam! Filipe, tam to tam stojíte! Podívejte se, vole! Filipe! Ježiš, tady mám nějakou trávu. Čtyři. Jo? Tady teďko na tečce míče. Pak ho dám. Pak Mára a teď ho dám. Zhubnul asi. Jsi prázdně. Nekonovitá. Lukášovi, ne? Hele, a už se hádá. Ale jako už na minulém zápase. No, no, oni mi teď nadávají. To bude jak sněží. Pojď, pojď, to se stane, hraj. Arve, jak to můžete nechat skočit? Jedi čtyři! Hraj, co čekáš? První! Dana!
jsou, tak ten balon si vždycky nemohl. Tam nic nevidím. To je ten, co bude počkej. Ty to bude černý, ta obrazec, ale není. A ta to bude měl ve stínu, to ne. Pevný. A není to vidět, že? A to je tam přesně natočený. Cože? To je na jeho, ne? Ale jak vám řekne o bara to? Ježišmarja, pak. Ježiši. Wow. Myšák opět je lehce blázen. Pájuška. Tam, teď můžeš vyvíjet. Kdo jde? Maraty. Počkej a ten pájve mi bývá taky ve světě. Ajeje. Učinejte balón, nej balón, nerby, ne? Jdeme. Dobrej pobranej. Maty, pojď dolů. Já bude platit. Čápe, jsou 2 kila. Čápe, pozdrav za hodně maminku. Teď posloucháme Čápa, kutr, jo? Ale já to natáčím, jo, takže já to tam není slyšet.